Chtěli jsme uhrát titul, ten jsme neudělali. Bohužel, takže budeme doufat, že v příští sezóně to bude lepší. A co se týče mě, tak nevím, no, tak našel jsem si nový post, který mě docela seděl, ale pro mě ve finále jsem se zranil, takže pro mě to byla jakoby sezóna blbec, takže neudělal se titul, zranil jsem se a takže to nehodnotím nějak moc pozitivně. Fanoušci možná trošičku z legrace říkají, že kdyby se nezranil, tak bychom ten titul udělali. Zaznamenal si tuhle byť trošičku vtipnou spekulaci a jak na to nahlížíš? No, tak slyšel jsem něco takového, ale říkám, jeden hráč jakoby nedělá zase nějaký výsledek nebo něco, takže o jednom hráči to není a je tam dalších 10, takže a ještě dalších jakoby manšaftu 18, 20, takže o jednom hráči to určitě není. Ty už jsi zmínil to, že jsi zvykl na nový post, který pro tebe není tak úplně nový, ty jsi na stoperu hrál na Ukrajině, ale do Sparty jsi přišel jako defenzivní záložník, tak jak se na tuhletu změnu díváš a kde by jsi vlastně ideálně představoval nastupovat? Tak hrál jsem tam dřív, je to pravda a docela se mě tam jakoby dýchalo dobře, takže asi bych to neměnil teďka už. Rozhodně pro tebe, ale ty výkony na stoperu z minulý sezony musí být ohromnou motivací pro tu sezonu, která právě začíná, je to tak? Tak určitě, no, je to motivující, ale na druhou stranu je to zavazující, takže doufám, že ty výkony, že to nějak se budu snažit napodobit a že budou takový, jak byly. No. Jak si užíváš ty nový pozice oblíbence fanoušků? Tak nevím, jestli úplně oblíbence, ale určitě je to poznat, jak to bylo předtím, když jsem po tom roce nebo půl roce, tak to nebylo zrovna příjemné a teďka už se dýchá trošku líp, takže určitě je to příjemnější. A jak teď vyhlížíš tu letní přípravu v tomhle náročném počasí, tak jak se těšíš a co od ní čekáš? Tak těším se samozřejmě. Vlastně, když vezmu ještě to, že jsem byl zraněný, tak měsíc a půl a dovolená 3 týdny, takže jakoby už bez fotbalu už je dlouho, takže už jsou natěšený a sice teďka jsou ty vedra, ale příští týden už to má být zase lepší, pojedeme na soustředění do Rakouska a dobře potřeba dobře potrénovat a připravit se. Hodně se toho namluvilo o odchodu Jirky Jarošíka, přesto tvým parťákem v obraně byl Ondra Švejdík, spekuluje se o příchodu Beneše z Jablonce, tak jak kdyby si představoval tu situaci v obraně a s kým třeba by se ti hrálo nejlíp? To je dobrá otázka. To je spíš otázka na trenéra, no. Pak bude záležet na výkonnosti, že? Jak každý bude vypadat v danou chvíli a jakou bude mít aktuální formu. Takže já samozřejmě chci hrát a udělám pro to maximum, ale záležet bude na tom, kdo bude mít aktuální formu, takže to pak bude na trenérovi.